Svítilo slunko, tak jsem si nasadil sluneční brejle, v oblík triko s nápisem Jsem sám, rád dám a odkráčel do knihovny. Byl pařák a knihovna smrděla ještě víc než jindy. Kež by tak nějaký bohatý lidumil založil nadaci na rozdávání dezorů mezi hloumesáky. Na hajzlu se na mý brejle zadíval asi třicetiletej knihomol a zeptal se mě, jestli bych nešel na kafe. Řekl jsem, že ne, že na rande jsem ještě moc mladý. Zklamalo ho to. Jsem však rád, že i přes mý jebáky a začínající pleš je na světě přece jen někdo, komu se líbím. Jo, kdybych tak byl šestnáctiletou buchtou. Co by ale ta zase dělala na pánským hajzlu? Sedl jsem si na pár hodin do čítárny a čuměl do časáků o kompůtrech. To mě vždycky perfektně naladí, ale stejně jako všechny ostatní mý vášně, i tato je zcela neopětovaná. Protože se mý konto zcvrklo na 72 doláčů a rychle vysychá dál. Na druhé straně stolu seděla malá tlustá holka asi mýho věku a četla časopis věnovaný Atari. Pokukovala po mně. Nakonec se jí podařilo naskládat sádlo do přátelského výrazu a zeptala se mě, jestli mám počítač. Nechtěl jsem jí sice dávat planý naděje, ale zdvořilost mě zase nutila odpovědět, že jo. Že mám něco jako IBM. Ona řekla, že má Atari STE. A to, že má skvělou grafiku pro hry a kreslení. Řekl se mi, že já svůj počítač používám především jako textový editor a dělám na něm různý důležitý věci. To jí vyrazilo dech. Nadchla se, aby mi něco odpověděla, ale knihovnice na nás naštěstí zasyčela, aby jsme byli sticha. Využil jsem toho, že slečna Atari vstala pro další časopis a vytratil se. Po večeři jsme zaslechli, jak před naším barákem brzdí něco jako traktor. Byl to ten bezprdelatej Don Juan po splnění svých tygráckých povinností. Jerry se tvářil, že je všechno v pořádku a předstílal překvapení, když na něho máma vlítla. Přísahal, že on o tom nic neví a řekl, že pokud vůbec nějaká ženská vzala jeho telefon, o čemž vážně pochybuje, musela to být pokojská, co mu náhodou právě nesla čerstvej papír. Je to přiblblej a průhledný lhář. K mýmu šoku mu to máma zbaštila. Dokonce mu dala pusu, k večeři mu uklohnila mnohem lepší žrádlo, než jaký jí dal předtím mě. A pak se ho zeptala, co zamejšlí s tou maskáčskou zdechlinou ve vjezdu. Jerry na celou tu záležitost nahlížel s chladným nezájmem. Řek, že by s tím autem hrozně rád šibnul, ale nemůže, protože je to cizí majetek. Navrh má mě, aby na to zavolala odtahou službu. A co ten rozběsněný námořník a jeho 900 dolarů? Jerry řekl, že kdyby ještě jednou dolezl. Mámu máma připomenou, že přece zakoupil auto s Jerryho obvyklou zárukou 30 dnů nebo 30 metrů. Co z toho nastane dřív? Jsem v právu, prohlásil Jerry a zakrojil do bifteku. Těch 900 dolarů jsem už investoval do nového autáku, zejtra si pro něj jdu. No a co si spořídil tentokrát, zlato? zeptala se máma. Štíhlýho dlouhýho Lincolna, odpověděl Jerry. Model z roku 62 a s odklápěcí střechou. Stejně jako ten, co v něm zabili Kennedyho. Akorát, že tento je bílý. Podle Jerryho to je naprosto jasný.